Epidemiologická opatření se už několik měsíců mnohdy mění ze dne na den. Organizace velkých kulturních akcí je tím pádem sázka do loterie a celá řada významných akcí na jihu Moravy se tento rok vůbec nekoná. To ale naštěstí neplatí pro Lohovec. Vinobraní bylo načasované skvěle. Stačilo se řádně připravit na hygienické požadavky a jinak mohla vrcholná oslava letošní úrody proběhnout bez výraznějších omezení. Aby toho starosta obce neměl se zařizováním málo, den před vinobraním si natrhl sval na lýtku. Ráno to ale rozchodil a kolem kulturního domu, kde se vinobraní konalo, lítal a vše obstarával jako obvykle. Na chvíli se nám ho podařilo zastavit. Jsem trošku unavený z toho všeho připravování a tak dále, ale dobrý, lidi přišli. Jsem si myslel, že nepřijdou kvůli koroně, ale zatím tady nikdo je, takže to je cajk. Byly nějaké komplikace? Tak samozřejmě musíme dodržet spoustu bezpečnostních požadavků a tak dále, ale no, komplikace asi nejsou, to člověk to splní a byli jsme na to připraveni. Co noha? Noha? Se si natrhl lítko při přípravě a už chodím, no už běhám, době je to dobrý. Lidé pořádnou tancovačku v tuto dobu velmi ocenili a o návštěvníky v skutku nebyla nouze. Chybilo pouze pár folklorních souborů, které upadly do karantény. Pro místní talenty, cymbálovou muziku Kamenica, ale nebyl problém své vystoupení trochu natáhnout a o zábavu se společně s lohoveckými dětmi a s mužáky z Poštorné postarat. Nechyběli taky zahraniční hosté, slovenská folklorní legenda Hrdza. Aby skupina mohla přijet, musela ve své domovině žádat o výjimku vycestovat. Do poslední chvíle bylo její vystoupení ohroženo, ale nakonec zdárně dorazila a těšila se v Lohovci velkému úspěchu. Jak se vám hrálo v Lohovci? Fantasticky, najmä aj preto, že možno, že to už je jeden z posledných koncertov, nielen této sezóny, ale aj celého roka. No. My jsme vlastně už dostali zákazy na Česko, na Slovensko, lebo náš premiér označil Čechy jako za červenou krajinu, ale nějak se nám podarilo, no. Dali nám výnimku a uvidíme. Takže to bylo s komplikacemi, báli jste se, že sem nedorazíte? Nie, to nie je skôr ako keď prejdeme hranicu, automaticky nás dá do systému e-karanténa, čo je tragédia potom. Že vlastne už stopujú tie mobily a kto nebude doma v karanténe 5 dní, okamžite vysoká pokuta. A potom po tých 5 dňoch myslím, že má mať test, no, komplikácie, to vyradí človeka na 2 týždne. Hrdza nebyla jediná skupina, co si užívala pro muzikanty nyní vzácné chvíle na pódiu před lidmi. Naprosto zazářila taky skupina IVM z Podivína. Já tě znám! S kytarou zaspíval taky moderátor akce a třešničkou na dortu, tedy největší hvězdou letošního lohoveckého vinobraní, se stala banjo, punk, future, jazz, country, turbo, šanzonová kapela Poletíme. Z Lohovce pro regionální televizi Jih Josef Vališ. Na stěně hodiny, dřevěný hodliny, párečky, pořády, vonské klbo, karate, hovečka na klíček, zvoneček, jedníček, připravně celý svět, který velký oprsně, a potom na věce vytlačil dva bilence, a my se tam milujeme, a když se zrovna miluje, teď někdo chyt se spách, ale baby, žádný strach, plujeme po turin, a už tomu rozumím, doplujeme do moře, a bude nám tam dobře, ale teď je plavost.